všechno je o... Já tady budeme hrát z Robloxu. Jo, vypadá. Zatím je to... Připomíná, můžete tady zanechat like a odběr. Takže se tady přeskáčeme. Jdeme dále. Mělo by to být lehký, tak uvidíme. Tak. Zatím je to jednoduchý. A určitě, kdybyste chtěli video s někým, tak mi klidně dolů do komentáře napište, s kým, jestli chcete s kamarádem nebo s bratrancem video. Sice by nemluvil, ale jenom jestli chcete video s někým. Taky mi můžete napsat, z čeho chcete z Robloxu, z jaký minihry. Dneska bych se chtěl dostat aspoň... Chtěl bych se dneska dostat do půlky a udělat to na dva party, já neumím. Vidíte, tady mi to chodí troška samo. Ale... Určitě toto video bude na dva party, že... Zatím jsem umřel jenom málokrát. Tady máme nějaký křížky, to bylo hodně těsný. Neumím chodit, no. No tak, neumím skákat. Hol, mi to tak trochu nejde. A příští video bude pokračování a dáme ani Pet Simulator X. Nový update samozřejmě. Tak. Mělo by to být jednoduchý, takže uvidíme. Určitě vyzývám na hauze prostě k tomuto parkouru. Takže tady posílejte to hauzovi na Instagram a to. Protože vyzývám hauze na parkour. Takže hauzi, jestli se to k tobě dostane, tak tě vyzývám na parkour. Jaký vybereš? Předběhneme. Tak to bude žlutá, modrá, růžová,
brutálně těžký toto. Tak, tady máme čtvereček, kolečko, válec, kolečko, čtvereček, trojuhelníček. Tak, tady to přeskáčeme. A už jsme v polovině. Tak jo lidi, tady bych to ukončil a uvidíme se v dalším videu. Zatím starec.